Porazili jste Slovenky 3-1, ale ze začátku to vypadalo, že to bude těžký boj. Tak jak to bylo na palubovce? Tak on i ten výsledek tomu odpovídá, že to byl těžký boj a myslím si, že když ty poslední dva sety by se mohly zdát, že byly lehčí, tak to furt bylo vyrovnaný, dlouhý výměny. Jsme rádi, že se nám povedla přetavit ta druhá koncovka, škoda té první, ale zase jsme se vrátili do zápasu a to si myslím, že je cennější a ubojovali jsme si to. Slovenky vás možná něčím překvapily v tom prvním setu, nebo prostě v tu chvíli se jim jenom líp dařilo? Myslím si, že nám úplně ze začátku nevycházela obrana na síti v poli a oni nás volili servisem, my jsme úplně nemohli hrát ze začátku, co jsme chtěli, ale myslím si, že pak jsme se i trošku spíš sklidnili, že to byly o našich chybách nebo o naší nedůslednosti, ale že by nás úplně něčím speciálně překvapili, asi ne. Aspoň z mého pohledu český tým vynikal dobrým blokem. Ano, to souhlasím, ani nevím, kolik jsme jich měli a myslím, že jsme si pomohli hodněkrát dneska. Tak díky moc a hodně štěstí do dalších bojů. Taky děkujeme.